babuš je vojec. Tak já vás zdravím, celou rodinku, nevím, jak se holčička jmenuje, já samozřejmě jsem poctěn, těší mě to a přijďte mě navštívit. Když už nebudu ve vládě, tak budu mít času. Můžeme jít na farmu. Můžeš tam krmit lemury. Nebo se podívat na jiné zvířata. Takže díky za podporu. Mějte se fajn a naschle.